Vepřová, malá vesnice na Českomoravské vrchovině, leží přibližně 14 kilometrů od města Žďár nad Sázavou. Krajina kolem je plná hlubokých lesů, rybníčků a složitě zdolatelného terénu, především během tuhých zim. Proč oni nevlezli na Seník? Oni zůstali dole za Pobříslama. Oni tohleto Staněk udělal, to bylo, za to měl dostat vyznamenání, to bylo něco. Šíby koně, on ten musel něco vidět, ten jeden Staněk sedí. Přešli je, už nehledali. Ani ne. Kdybyvali šli, kdy šli 10 metrů vedle partizánu, ani ne. Co je úzký dvůr, ty je tady šli, no. U Staňků. Ano. Kdyby bývali, udělali dva kouky a kouky na Pobříslav a smrt už tam byl, Staněk říká, potom, když po všem, tak říká, ty byli posraní všetci.